Na hlavní vlakové nádraží v Mladé Boleslavi přijel kinematovlak Českých drah. Míří až do Zlína na Mezinárodní festival filmů pro mládež. Potěšil také děti z Mladé Boleslavy. Nejenže přivezl herce Jana Čenského a Kouzelníka, ale také kino na kolejích a velmi zajímavou výstavu. Já jsem byl u historicky prvního ročníku celého projektu kinematovlaku. Já si myslím, že to je báječný zlínský nápad. Ve Zlíně jsou taky kreativní nejenom festivalem, ale i nápady ostatními. A myslím si, že když se ten Zlín rozprskne trošku i nám, tak po těch kolejích je to ideální. Takže tam se spojilo právě to, že se udělalo takové kino na kolejích. Ale je to tak, že Mladou Boleslav si moc prohlédnout nestihnete? Boleslav znám velmi dobře, jezdíme sem často do divadla, ale na nádraží jsem tady poprvé a myslím si, že by to nádraží také potřebovalo trošku vypucovat. Co je vašemu srdci nejbližší? Děti, vlak nebo film? Nebo když se to všechno spojí? No tady je ideální spojení. Já jsem velmi rád jezdil vláčkem a taky chodím rád do kina. No takže tohle je ideální spojení, bohužel už nejsem takhle mrňavý jako tyhle caparti, ale rád si hraju, takže kdo si hraje, nezlobí. Na zahájení kinematovlaku dorazila také řada mladoboleslavských školek. Za město Mladá Boleslav pak náměstek primátora Daniel Marek. Je to úplně úžasné, protože je to 10. ročník vlastně toho kinematovlaku, takže jsme moc rádi, že startuje z Mladé Boleslavy. Ono to není úplně tak náhodou, protože Mladá Boleslav je už třetím rokem partnerem Zlínského filmového festivalu, takže proto to startuje i Mladé Boleslavy. A chtěl bych všechny pozvat, jak do kinematovlaku dnešní den, tak i na samotné ozvěny Zlínského festivalu, které proběhnou Mladé Boleslavy 4. až 6. června v Cinestáru, ve Škoda Automuzeu a v Domě kultury. Za svou historii navštívil kinematovlak zhruba 170 měst v České a Slovenské republice a projekce vidělo více než 110 000 diváků.